Mým dnešním hostem v pořadu Blue Point je Jana Havardová, prezidentka České komory fitness, moderátorka, herečka, právnička. Herečka ne. Renesanční člověk. Já Janu Havardovou znám dlouhá léta, takže my si budeme říkat jménem, byť si celá léta vykáme. Jana, jak to všechno stíhnete? Jak jste to všechno dokázala? Jste promovala někdy roku 99, čili to nebyla žádná rychlokvaška po revoluci? To ne, já jsem ještě poctivě odstudovaný právník. No já mám dobrý genetický nastavení. Fakt, já prostě jsem z takové rodiny a moje máma s tátou vždycky byly aktivní a pořád jsou aktivní a my máme prostě práci a zábavu v jednom a tak se snažíme fungovat, no. No, takhle jednoduché to určitě není. Já se pamatuju, když mě Jana seznámila s tím, že když udělám 10 000 kroků denně, že budu výrazně zdravější. Nikdy se mi to nepovedlo. No ale Zdeněk potom, když jsme se vždycky potkali, tak první, co vytahoval po pozdravu, byl krokoměr a hlásil, kolik kroků má. Ano, ano, i dneska jsem okamžitě byl zpovídán a mých 8 100 průměr letošní jsem dostal mírnou pochvalu. Já myslím, že to je v pořádku. Jak jste se z právničky stala reprezentantkou českého fitness? No já jsem i při vlastně studiu práv jsem cvičila, protože já jsem začala dřív cvičit, než studovat práva. A tím pádem jsem i udělala v té době docela zajímavou kariéru ve cvičení. A při studiu vysoké školy jsem si vyzkoušela, jaké to je pracovat v advokátní kanceláři. Takže jsem opravdu chodila na brigádu, kde jsem těch 8 hodin denně byla. Tak tu školu jsem tak jako samozřejmě zvládala k tomu. Ale zjistila jsem, že minimálně v té době můj temperament nebyl úplně ideální pro právnické prostředí a pro prostředí advokátní kanceláře. Navíc vlastně shodou okolností jsem promovala v okamžiku, kdy už jsem byla těhotná a ta volba byla jasná. Já jsem nechtěla předat svoje dítě nějaké třetí osoby, byť by to byla babička nebo babičky na výchovu, takže to, abych já skončila školu a šla jsem dělat koncipientskou praxi, kde prostě v té době opravdu bylo potřeba být 12-14 hodin denně v kanceláři a k tomu doma mimino, tak to mi přišlo, že není úplně reálné. Tak byť se to třeba naše možná úplně nelíbilo, tak jsem vlastně se vrhla do toho sportovního managementu. No. To je s váma takhle vždycky. Já jsem cvičila, znamená, že jste tuším dvojnásobná mistryně světa. No ale to byla taková epizoda jenom. Jasně. Ne, opravdu. My normální lidi občas něco dotáhneme na okresní krajskou úroveň v tom sportu a epizodou se stanete mistryní světa. Ne, to byla ve správný čas, na správném místě se správnými lidmi. A to byla otázka těžké směsi, to byl ten tým, se kterými jsme opravdu dvakrát vyhráli mistrovství světa, ale my jsme byli, to byla nová kategorie soutěžní, to znamená, že se všichni tak jakoby rozkoukávali a my jsme byli parta 8-10, ale opravdu jako šikovnejch holek. A tím pádem, když prostě spojíte tolik osobností a nasměrujete jedním směrem, tak on z toho je výborný výsledek. Třeba to, co my jsme tenkrát cvičili, tak dneska v té kategorii vyhrávají holky, které jsou o 10 let mladší. Mm-hmm. A samozřejmě výkonnostně jsou někde jinde. To znamená, ano, bylo to ve správný čas, na správném místě a se správnou partou. A jak se z sportovkyně stane moderátorka, funkcionářka? No přes to cvičení, protože my jsme kdysi dávno dělali seriál cvičení pro Českou televizi, Buď fit s Českou televizí, a paralelně s tím běželo i Sama doma. A dramaturgině ze Sama doma, a doteďka nevím, kde vzali tu odvahu, tak mě vlastně vytáhli z toho cvičení a dali mi šanci. Nejdřív mě nechali asi půl roku dělat takový kratoučký seriálky o cvičení, o toho různých cvičebných stylech. A pak prostě opravdu sehnali nebo sebrali tu odvahu a postavili mě na těch 60 a později 90 minut na přímý přenos. No a já jsem se obila. A myslím si, že se to sedlo a pro mě Sama doma je univerzita třetího věku. Je to pro mě prostor, kde se dozvím spoustu věcí z nejrůznější oblastí a samozřejmě se setkám s řadou zajímavých lidí. Ale hlavně ve srovnání potom s tou mojí jako manažerskou prací, tak to je obrovský odpočinek mentální, protože to víte, jak všichni furt jsme na těch mobilech a pořád někde nějaký maily honíme, tak já musím nechat ten mobil maskérně a jsem vlastně nějakých třeba 2,5 hodiny úplně izolovaná od toho vnějšího světa a vždycky si výborně odpočinu. Pořád stejné. To, co ostatní považují za dřinu, říkáte, výborně si odpočinu. No ne, tak to ještě nevíte. My vysíláme vždycky pondělí a čtvrtek. A teď dřív to bylo středa odpoledne a teď už je to úterý odpoledne, kde vlastně moje IQ úplně jako spadne. Já se pohybuju jak zombík, protože prostě je to strašně vyčerpávající a pak se zase teda nakopneme. Ale je to práce, která je těžká, ale my jsme trénovaní a snad se zatím divákům líbíme, tak to je důležité.
A teď co ta funkcionářina? Jste šéfem českého fitness, to zjednoduším, nechtějte na mě, bych si pamatoval všechny ty názvy těch částí a ve finále vždycky vím, že někdo jde proti někomu, ale že to není jednolitý celek, kdyby všichni měli pocit, že je to též. My v tuhle tu chvíli si myslím, že tím, že jsme založili Českou komoru fitness a tuším, že i vy jste nám v tom pomáhal, tak my jsme zatím v tuhle tu chvíli jediná profesní organizace pro fitness, která v České republice funguje. Jediní, kteří mají nějakou vizi a jsou ochotní krůček po krůčku tu vizi realizovat. A my tu vizi máme celkem jasnou a myslím si, že máme produkt, kterýmu každý rozumí. A to, že chceme vrátit pohyb do každodenního života. A k tomu, abyste tohle mohl udělat, a nebavíme se tady vůbec o výkonnostním sportu, bavíme se opravdu o každodenním pohybu, o normálním nevýkonnostním cvičení všech možných různých stylů, od jógy, pilates, tancování, bojové sporty, spinning, cokoliv, tak tady k tomu prostě vy musíte začít pracovat tím odvětvím tak, jak se zaslouží. A my máme obrovskou inspiraci ze zahraničí, kde jsou čísla, množství peněz, které se v tom sektoru otočí, a to vlastně pro nás byl motiv k tomu, abychom začali říkat, ano, i my tady v České republice máme fitness sektor, a ten fitness sektor má nejenom parametry na odvětví národního hospodářství, ale také má ohromný potenciál pro celou společnost. A pod touhletou vizí se nám rodí to dítě, které se narodilo měsíc před porodem mé dcery, a Aničce bude 8 let, takže jdeme krůček za krůčkem. Tak je úplně běžný a normální, měsíc před porodem zakládá organizaci, která dneska zastřešuje celý fitness, samozřejmě. Dobře, a co teď stát v tom? Hraje v tom stát nějakou pozitivní roli? No, stát rozumí této vizi? Já si myslím, že uzrává doba. Že v tom roce 2011, kdy jsme zakládali komoru a kampaň Česko se hýbe, tak jsme malinko byli pionýři. Byť ta myšlenka je samozřejmě jednoduchá a za posledních x set tisíc let člověk pořád je stejný a má dvě ruce, má dvě nohy a potřebuje se hýbat. Nicméně v té poslední době, bohužel, a to už dáváme na desítky let, tak tím, jak se zkvalitňuje společnost, tak se snižují požadavky na to, abychom se hýbali. Prakticky všechno vyřídíte z jednoho 30-metrového bytu. Přivezou vám jídlo, informační zdroje máte, nemusíte vůbec nic. To znamená, že v tuhle tu chvíli stát začal velice intenzivně vnímat to, že pohybová nedostatečnost, což je náš odborný terminus technicus, tedy to, že se lidé málo hýbou, začíná být obrovský problém, protože je to jedna z důležitých příčin velké řady nejen civilizačních onemocnění. Prakticky, když se podíváte na jakékoliv onemocnění, tak tam vždycky hraje roli životní styl ve všem možném. Samozřejmě ty hlavní jsou nadváha, obezita, vysoký krevní tlak, vysoký cholesterol a tak dál. Nicméně vliv pravidelného pohybu do všech odvětví lidského zdraví je neoddiskutovatelný. Tudíž, pokud my máme takovouto příčinu, tak samozřejmě by bylo dobré začít na příčině pracovat. A myslím si, že začíná opravdu tady být prostředí k tomu, abychom i systematicky začali vracet pohyb do každodenního života, stejně jako všichni vnímáme, že máme dýchat, že máme jíst, že máme pít, že máme spát. Když jedna z těch čtyřech věcí selže, tak v určitém časovém horizontu od minut až po dny, nebo týdny, tak prostě je to konec, tak ten pohyb má úplně stejnou hodnotu. Ale jenom to trvá ještě mnohem díl. A může v tom sehrát roli to, že stát se rozhodl historicky poprvé oddělit financování sportu od ministerstva a vytvořit samostatnou agenturu? Tak bezesporu může, protože prostě sport a pravidelný pohyb, což je důležité opravdu říct oba dva ty termíny, protože pro spoustu lidí pohyb je něco jiného než sport a nám jde teď hlavně o ten pohyb, tak si zaslouží vlastní tým, který se o celou tu agendu bude starat. Takže já si myslím, že principiálně to, že máme sportovní agenturu, je v pořádku, ale jestli je to agentura, nebo by to bylo ministerstvo, nebo by to bylo šikovné oddělení na MŠMT, jako pro mě je to jedno v okamžiku, kdy ta skupina těch lidí dělá to, co dělat má, to znamená, že se konstruktivně a efektivně věnuje sportovnímu a pohybovému prostředí. A teď bude balík peněz a řekněme, že osvíceně třeba ta agentura řekne, dáme to na to, o čem vy mluvíte, každodenní pohyb. Co je ta cesta pro ty peníze? Jsou to rodiče, jsou to kluby, oddíly, školy? Je to balík spousty různých opatření. Cesta řešení není jednoduché ani rychlé. Vždycky začátek je v rodině, to znamená změnit paradigma rodin.
že opravdu ta rodina se celá bude hýbat. My i máme k tomu čísla, kdy když se oba dva rodiče pravidelně hýbou, tak dítě má 75% šance, že se taky celý život bude hýbat. V momentě, kdy jeden rodič, tak už to padá na 50%. To znamená, základ je vždycky v té rodině, protože ta rodina má nějaké základní nastavení, životní nastavení. Ať už je to o tom, co vaří, jak se hýbe, jak tráví volný čas, jak vůbec celá funguje. Ale samozřejmě k té rodině musí jít velký support státu. Musí tam mít školky, musí tam mít školy. A teď neříkám třeba, že řešením je třetí hodina tělocviku. Řešením je to, že se prostě z tělocviku stane zábava a že se děti nebudou omlouvat z tělocviku jenom proto, že by jim ta známka zkazila známku na vysvědčení. Nebo výsledný průměr na vysvědčení. V momentě, kdy u nás se známka z tělocviku hodnotí od toho, jestli jste hodil koulí a skočil a vyšplhal na nějaký čas, tak samozřejmě to jsou prostě věci, které jsou pro spoustu dětí náročné a demotivující. Tudíž škola ano, ale ne tím, že se přidá jedna hodina tělocviku, ale prostě je to změnou úplně koncepce a vzdělávání pedagogů a tak dál. A myslím si, že je to tady i o aktivní mobilitě. O tom, že budou všude cyklostezky, že budou všude správně chodníky, že nebude problém poslat dítě na kole do školy a škola se o to kolo postará, že budeme všichni rádi dojíždět na nádraží a tam vyskládáme kola, tak všichni víme, jak to vypadá v Holandsku, jak to vypadá v Belgii, kde prostě nádraží nemá parkoviště pro auta, ale má obrovské parkoviště pro kola. Přijeďte do Dumburka, to my známe. A vy tam máte krásnou cyklostezku. To znamená, je to o aktivní mobilitě, je to ale třeba i o určitém jiném pohledu na životní a na zdravotní pojištění. O tom, že člověk, který se o sebe stará a zodpovědně se chová ke svému zdraví, což znamená, že kouří, že se prostě hýbe, že dobře jí, že převzal zodpovědnost, tak ten člověk by mohl mít prostě určité úlevy v systému celé. Takže jako je to velikánský balík opatření, bez státu to určitě nepůjde, ale na každém tom jednotlivém kousku, ať už je to rodina, škola, zdravotní systém, daňová legislativa a tak dále, tak tam všude se to všechno může posčítat a výsledkem by snad mohlo být zdravější populace. Říká Jana Havrdová, prezidentka českého fitnessu, moderátorka, mistryně světa, neuvěřitelně aktivní, pozitivní, krásná žena. Jano, děkuji vám za váš čas. Děkuji moc krát taky. Zdravím. Za Blue TV se loučí Zdeněk Somr.